Kubo, to si děláš srandu. My tady chceme ukázat, že se v Čechách dá natočit dobrý horor. Tohle je přece směšný, to na to necítíš. Jako jo, já jsem bouchnul, ale prostě my tady točíme horor. Horor má svoje pravidla. A hejkal prostě nemůže vypadat jak zlacený pohádky. Pe, co se ti na něm nelíbí? Kubo, je skvělej. Vypadá naprosto jak nesmrtelná teta. Co se děje? Je to v pohodě. Všude ukazují hejkala jako takového opuštěného houmlesáka, co tak divně hejká po lese. Já bych chtěl být spíš takový jako predátor. Ale Pájo, tak pojďme se, co s tím uděláme. Ale dobrý, no, tak prostě pojďme to udělat jako found footage celý. Rozklepaná kamera, prostě špatná kvalita. Nevím, nic jiného mě nenapadá prostě. Ne. Takovýhle natáčení my nechceme. Chceme poctivýho hororovýho hejkala. A k tomu jsme si přizvali odborníky ze studia FX Creator. Kluci ze studia FX Creator umí vyrobit profesionální masky na hollywoodské úrovni. A pro náš film vytváří zcela originální monstrum, hejkala. Pro začátek jsme vytvořili několik návrhů hejkalově podoby. Tohle je výsledek jejich práce za 15 minut. Celotělová maska ale zabere mnohem víc času a stojí mnohem víc peněz. No a proto potřebujeme vaši pomoc. Kupujte naše placky, trička, plakáty, no a nebo nás prostě sdílejte a lajkujte. Staňte se součástí výjimečného filmového projektu. Český horor vás potřebuje.